Ahoj, dnes se podíváme v pár krocích, jak zprovoznit opravitelný atomizér Phoenix, který je v podstatě velice jednoduché zařízení, ale s vysokou účinností. Takže takto tady ta srandička vypadá. Je to prosté, drip tip, který je sundavací, šroubovací nerezové tělo, pod kterým se skrývá vlastní spirálka s knotem. Vidíme, že spirálka je montovaná na šroubcích, tudíž je toto zařízení opravitelné a v případě, že se nám spirálka i knot zdegenerují, je možno jej velice lehkými kroky vyměnit za novou a používat tak atomizér dál. Jeho velkou předností je zásobárna likvidu pod spirálkou, takže se nám tady tak nějak nemůže stát, že ho ulejeme. Přisávání vzduchu je tímto sacím otvorem, hulvátem, a v tomto případě bych pouze doporučoval hulváta mít vždy namířeného nejbližší straně spirálky, tudíž vodorovně, a vlastně v tomhletom všem spočívá celý kouzlo používání tohoto atomizéru. Takže vlastně tento atomizér stačí po tom, co ho dostaneme. Vše je takhle připraveno od výrobce, takže pouze nakapat a můžeme kouřit. Jedno, co můžeme udělat, tak si můžeme změřit nějaký odpor. Tady nám to ukazuje nějakých 2,6 ohmů. A před vlastním použitím, sice to není nutné, ale já doporučuji si ještě pěkně vypálit spirálku, nepřehánět to, aby jsme ji hned jako novou neučadili. No a v podstatě můžeme tímhletím přistoupit k vlastnímu kouření. Takže nakapeme něco dobrého. Dal jsem tam nějakých 12 kapek. Je to na každém, jak si to odhadne, jak by to asi mohlo pracovat. Já dávám kolem těch 10 kapek. Je to tak akorát. Důležité je opravdu si toho hulváta držet naproti spirálce, aby to mělo tu správnou funkci. No, nějaký výkon. Já tady mám, když na to koukám, nastaveno poměrně dost, takže já si to tady malinko stáhnu na nějakých 7. Tak. No a můžeme to vyzkoušet, jak nám to kouří. Takže na to, že to je na poprví, úplně v pohodě. Myslím si, že časem, až se to všechno zakouří, tak to bude naprosto úplně luxus, ale chuť to má, kouří to, hituje to.
Nemám výhrad, nemám co dodat. Na takový žužlání, tak nějak, kdy člověk nemá na kapačku a nechce se mu vytahovat žádnou bombičku, naprosto ideální. Dávat pozor, že když to naplníme a strčíme do kapsy hulvátem dolů, tak se může stát, že nám tam odsaď něco odkápne, ale jako jinak naprosto ideál. Takže to by bylo asi k opravitelnému atomizéru Phoenix všechno. Je to opravdu prosté zařízeníčko a velice funkční. Mějte se pěkně, ať vám to kouří a ahoj.